pátek za Studénkou havarovala dvě osobní auta. V Dělnickém domě zakončili první část kurzu tanečních pro dospělé. Podíváme se na předvelikonoční výstavu základní umělecké školy. Mladí fotbalisté měli o víkendu netradiční soustředění. Dobrý podvečer, vítám vás u zpráv televize Odra. V pátek před 8 večer se za Studénkou srazila dvě osobní auta. K nehodě vyjížděly jednotky hasičů a 3 sanitky. Záchranáři na místě ošetřili 5 osob. Auto, které mířilo rovně směrem z Nové Horky na Studénku, vjel do cesty 61-letý řidič, který chtěl odbočit na ulici Matiční. Já jsem vlastně jela tady za tou paní s tím Fordem a pán nedal přednost. No. Hned jsem letěla, jestli je někdo zraněný, a snažila jsem se volat sanitku. Ve chvíli, kdy dorazili na místo hasiči, už byli všichni pasažéři ze svých aut vysvobozeni. Hasiči provedli pouze odpojení baterií, zajištění protipožární a zasypání provozní náplní. Celkem zasahuje na místě 10 dobrovolných hasičů ze Studénky a 4 příslušníci hasičského záchranného sboru Bílovec. Záchranáři na místě ošetřili a odvezli do nemocnice v Novém Jičíně 4 pacienty se středně těžkými zraněními. 29-letá žena s podezřením na zhmoždění hrudníku byla transportována do Bíloveckské nemocnice.